Ahoj, já jsem Maťa, vítám vás dneska se Osinku. Dneska tady máme po dlouhé době upíry, trošku se mi do nich moc nechtělo, ale nakonec jsem se přemluvila. Minule jsme vlastně skončili, teda ten čel do poselky náš mladší kluk a my jsme vlastně chtěli, aby náš taťka dosáhl třetí hvězdy, což jsem udělala ještě minule vlastně za kamerou. Ale máme třetí hvězdu, což je super. Takže jsem mu rovnou dala tady nějaký uzdávané jméno, Celebriseum, no, ok, ale budeme pokračovat dál samozřejmě. U tohleto klučnu jsme chtěli najít nějakou holku, co si tak vzpomínám, že tady mi moc jako holky v jeho věku moc mi nechodí, tak jsem se začala bavit tady s trenérkou. Počkat. Ona tohle to nedělá normální člověk, jestli jste si teďka toho všimli. Přišlo mi to, jako kdyby to byl mimozemšťan. Ale to vůbec nevadí. Ale myslím si, že jo, protože tohle normální člověk nedělá. Takže asi to možná zkusíme odhalit. Ale určitě ne hned teďka. Je fajn, že aspoň trošku možná začne trochu vypadat jinak, než vlastně hubená tyčka, což je takový na prdci, myslím. A třeba se to konečně změní. Ale dáme určitě poznat, protože já si myslím prostě, že je to mimozemšťan. Takže zkusím se s ní možná bavit o něčem divnému. Něco, co má spojitost s mimozemšťanama. Což se mi akorát teďka tam nic neukazuje, což je takový naprd. Nevadí. Chvilku se s ní ještě tady pokecáme, mám dobrý vztah s ní, že jo, je to trenérka posilovny. Já si myslím, no jasný, že to je mimozemšťan, já jsem si toho tady nevšimla. Hustý. Jasně, už dělá zelenou auru okolo sebe. Celkem mě zajímalo, jakou má barvu, ale to se asi teďka nedozvíme, protože má převrak, že jo. Takový naprt. Nevadí. Možná asi dostaneme se domů a zkusíme s taťkou, s tohle to určitě budu mít nějaký kontakt do budoucna. Jsme doma a tenhle ten nám trošku začíná hořet, nechápu, proč nejde rovnou dovnitř. A zaplatit třeba účty, který máme. To by bylo celkem fajn. Oho, 9000, přijde mi to nebo zhubla. Ona byla taková macatější, ne, myslím. No nevadí. Mamka. Jo, to byla máma. Si říkám, že jsem se trošku spletla. Nevadí. nevadí. S tímhle tím určitě budu stále jako vždy malovat. Tenhle ten klučík by se měl udělat domácí úkol, ale necháme ho. A kdy nám zestárne za 8 dní do mladého dospělého. Možná bychom mu mohli udělat dort a nechat ho vyrůst už teď. Stejně ta leta nám nikdy nezestárne, pokud jenom ji uděláme dort. Což takový to, zatím ho nepotřebujeme. Zatím, no, ono jí to je úplně k prdu, že jo. Jedině maximálně, že bych ji chtěla s někým dát dohromady. Teďka jsem si říkala, sakra, kam jdeš? A holka nám, ne, vypadá furt tlustě. Taková jako, žádný zadek, no trochu malej, ale má strašně velký boky. A prostě, chápete mě, no to je jedno. Ale za 7 dní zestárne, takže ona normálně stárne. Počet prožitých dnů 202, jako fakt. Kolik má tenhle ten boha? 295. Ježíš Maria. Je budou do nekonečna. Už mi ten, dala mi sem dort. Tak já si dám přijat narozeninové svíčky. Kdy tady máš jídlo? Číča jedna. Mluvit. A necháme ho vyrůst. A můžeme aspoň pokračovat dál. No jo. Možná jsme ho mohli trošku jinak oblíknout. A jiný vlasy bychom mohli udělat. Dáme romantik, ať je. O, krása. Jdeme ho přeměnit a mohli bychom teďka večer sehnat nějakou holku pro něj. Konečně.
třeba ta trenérka. A to by se mohli pozvat na rande. Samozřejmě bychom mu mohli dát nějaký nový vlasy, ale tohle se mi nelíbí. Něco trošku normálnějšího. Možná bychom mu mohli dát tohle, teďka jsem tady strašně moc projížděla těch účesů a žádný se mi nelíbil, ale asi necháme mu tohle. Možná bratky určitě ne. Ne, to vypadá strašně staře. Fuj, fuj, fuj. Nic takovýho. Asi možná jenom to oblečení bychom mu mohli ještě... Jo, a tohle mu možná musím ještě změnit. Sakra, teďka si nepamatuju, co jsem mu dávala. Tohle? Jo. Určitě namalovaný nechceme být. To vypadá strašně divně. Dobře, na spaní jsme úplně nalíčený extrémně. A na zim už dobrý. Fuj, už jsem se lekla, že to bude horší. Oblečení mu bychom mohli dát něco jiného asi. Nebo aspoň do jiných barev. A mohli bychom mu dát do červené, když je červený, že jo. A možná ty kalhoty bychom mu mohli dát do černa. Do růžova asi ne, bych řekla. Možná do černa. To by nemuselo to nevypadat tak špatně. Boty mu asi necháme. Tohle bych možná i nechala. Co na spaní? A jo. Jo, takhle bych to asi nechala lidi. Myslím si, že paráda. Taťka nakreslil i úžasný obraz. Prodáme to. A máme sobotu 15:30. Teda to bych chtěla furt někoho hryzat. Je úplně strašně vyčerpávající, jak ona furt musí někoho prostě zakousnout. Super, my jsme se šli opět do posilky, protože se chceme více známit s tou Václavíkovou nebo něco takového podobného. Ale samozřejmě bychom tady mohli trošku využít i tyhle ty. A s tímhletím taťkou bychom mohli samozřejmě dát. Teďka si nejsem jistá, my jakoby slávu mát, ne? Vážně má napisování tohle, ok. To je divný. Ok, už tady mám i dokonce fotografku. Což samozřejmě... dáme samozřejmě... něco takový, jak tam bylo, něco jako pouzovat, nebo co takovýho tam bylo, myslím, že... Podepsat se? Ne. Pochlubit se fotkami? Taky ne. Požádat o malou půjčku? O velkou půjčky? Sakra. Ne. Pozvat pro paparazzi. Jo, tohle chceme. Kde máme tu naší holku? Ona mi odešla? Asi jo. Nevadí. Sice škoda. Nebo není dole? Protože taky ne. A nahoře asi taky něco. Škoda. Jo, máme tady nějaký... Přidáme se. Přidat se k demonstraci. Sice demonstrace jde asi mimo mě, ale zkusíme to. Máme tady festival lásky. Že bychom tam šli. Teoreticky. Ta naše mamka má příležitost tam někoho pokousat a napapat se. Takže to určitě jdem zkusit. Mamce dáme? Možná svůdnou vizáž bychom mohli. Tenhle ten asi nic. Ale máme tady kytičky, tulipány, Zde my jsme pak mohli s těma. Rostlina z tradice královská. Sem bychom mohli pak zajít, až budeme hrát kouzlo. Tak bychom se mohli dojít pro ty kytky, to by bylo super. Samozřejmě, nalít se kurský čaj. Proč se mi motá šiška? Kvůli mámě? Nevím a bojím se. Jo, vypadá to, že jo. Já bych samozřejmě mohla jako upír požádat o dovolení se napít. Neznám ho, ale zkusíme to. A teďka nám šel do práce, nevadí. Jestli mi to dovolí. Sice ho neznám. Ale, tak asi ne. Nikam svět. Kátě přinutí, mě to nevadí. Ta má smůlu, co? Zakousnu ho. Tady ten si zatím pokecá, tak nepokecá. Ale nechápu, proč je ovlivněný taky. Jakoby tou svůdní vizáží, když vlastně
A ona taky jde do práce, když... Chápete mě, když je to vlastně jejich syn. Možná jsem... Zaplatit účty, stále nikdo nezaplatil, OK. Ale já bych chtěla pozakravení hlas na pozemek. Jasný, tuhle tu posilovací dámu. O, dík, že mi všechno nejlepší k narozeninám. K vám už míří, super. Super, ještě ji musím najít. Ještě mi asi nepřišla. Nebo když tak ke mně přijde. Počkej, k novému místu. Joha, my jsme stále zkušební. Hvízdal, hustý. No vidíte, jsme pracovali, že jako na střední, vlastně tady. A ta holka mi sem stále nepřišla, chápete to? Barboro, zavolat, poslat flirtovní text. Travení na pozemek, měla si přijít. Proč tu ještě nejseš? Jak to tak vypadá, tak jsme trochu nemocní, ale naštěstí mám lék a mám tady, co tady je? Co to je? Nevím, nějaký plavčický, nevím něco. Ale ta holka nám stále nepřišla, chápete to? Prostě se na mě vykašlala. Prostě se na mě vykašlala. To je smutný. Ale já se nevzdám. Už ke mně míří, samozřejmě už po třetí, ale já už to začínám smrdět. Musíme se jít umýt, ale oné blbý, že tady nejsou sprchy. Ne, napad, no nic, nevadí, jdeme domů, jdem se vykoupat. Rychle koupelna. O, Segra stále cvičí, maní to asi začalo bavit, mi tak přijde. Tak tím líp pro ní, že jo, aspoň zubne. Tlusto prd. Tady možná jdem dělat asi... Veču, ale já bych furt chtěla pozvat tu holku k nám. Takové naprd. O, kočky mi jedí. Já už na to nemám nervy pokřikovat. To už nemá asi ani cenu. A, táta se nám vrátil. Barbora spí. Super. A, bože. Hrozná to žena. Vylepšovat předměty. A, nebudu to vylepšovat. Zbytečný. Jo, tato myslím, že má málo jasný upíří energie, tak ji dáme chrápat. Běž spát. Tato jí má taky málo. Sice by měla to. A tato bude taky chrápat. No a ty se hezky napapej a půjdeš spinkat. Ráno zkusíme znova zavolat tý holce. Nebo spíše půjdeme asi rovnou do posilky, ať je to jednodušší. Aha, teďka mi dokonce nabídli, jestli nechci natočit nějakou kosmetickou propagaci nějaký kosmetiky, vlastně Clarissy. Ne. Ha! Synáčka už máme průzeného. Tak bychom mohli... A tyhle ty ať chrápou. My jdeme do... Posilky. Na stará tauroně celebrity. Nevadí, nevadí, nevadí. My budeme posilovat asi zatím tady holčinu a máme jí tady. Vytrvalostní běh dáme. Oh, seš trošku nepátej, to nevadí. To se vyběháš a tady si hezky pokecáš. Pozbudit. Zatím to vypadá jako, že je fajn. Známe mimozemšťanka. Dobří kamarádi, to je fajn. Měli bychom se možná trošku o ní zajímat. Takže bychom se mohli dát samozřejmě poznat. Třeba někde bydlí, že jo? Imitovat někoho. Egocentrická, ježišmarja. Až tak to... A, nevadí. Nevadí, nevadí. No, já si myslím, že celkem jsou už hodně na dobrý cestě, takže zkusíme při tom běhání, zkusíme dát i nějaký flirtovací hlášky, balící hlášky. To stejně hrozný, si všimněte, kolik lidí sem chodí, prostě cvičit. A že by nějak na to vypadali? Ne. Hrozný. O, dobrý. Asi to přijala. Lépe pro nás, že jo. Sexy poza. Sice nevím, jak mu to půjde při tom běhání, ale třeba jo. Pochválit vzhled, samozřejmě. O, už máme taky flirtování. Dobrý místo, dobrý. Poslat vzdušný polibek, aby taky šlo. O, dobrý. Zeptat se, jestli někoho má. To je celkem taky důležitá informace.
Vyměnit si čísla při běhu, dobře. A vyjádřit zalíbení, jasný. Je nezadaná, super. A zatím to vypadá flirt, jasně. Zatím ji stále neznáme takový naprd, že o ní dál nic nevíme, takže jdem dělat, nebo dáme poznat, ale já jsem slepá teďka a nevidím to. Stát se nejlepšími kamarády, no jasný. Sice teďka bude možná otravná, když vlastně nebudem s ní, ale nevadím. Ale tady to není, já to nenašla, nevadím. Nevadí. Zkusíme dát... darovat růži. Sestoupíme z toho běžícího pásu, si myslím, že jsme cvičili až, že máme kolikátou už je úroveň. Šestá, no tak, to je až. A, jsme nejlepší kamarádi, super. Zamilovaní, to je dobrý. První polibek. A, říct prostý vtip, to je taky dobrý. Jde to najednou nějak jako dobře, že se asi k sobě i celkem i hodí, bych řekla. Když to jde tak rychle a není v tom žádná záludná ta. Nejlepší kamarádi, jasně, furt jí neznáme, ale. Slovo poznat, nevidím. Jako vážně mi teďka odešla. Já to ještě neměla dodělaný. Takový to rip pro nás, ale nevadí. Jsme na dobré cestě, já si myslím, že je začátek dobrý. Jdeme domů, jdeme se vykoupat, smrdíme opět. Opět, ano, opět. Segra zase cvičí, mamka je nemocná. To je blbý. Tak jí dáme, jo, my nemáme medicínu, no nevadí, tak jí oběd dáme. O, někdo kreslil, jak tak koukám. Koupit léky, jasný, ty se vždycky hodí lidi. Neumístit do světla. Vzít si lék. Kdo to dělal? Vladislav. Není to špatné. Za chvilku máme i večer, takže bychom konečně mohli jít někoho zakousnout. Nešel náhodou do práce. Aha, až za hoďku. To za chvilku. Nevadí. Do práce musíme, jít do práce, ale musí se jít koupat, tak mu to škrtnem. Prostě ses neumyl pořádně. Ne, jdeš do práce. Šup. A my jdeme s mamkou někoho zakousnout ven. Takže jdeme zase opět sem dolů. Teleportovat se. O, někdo šel tady na záchod. Jako vážně, oni mě tady jenom... obejdou a ona je nezakousná, jenom stojí prostě na blbém jednom místě? Halo? Chápete to? Můžeš jít sem. Když funguješ, tak proč si nechtěla někoho zakousnout? Tohle nemůžem, to je upír. Já vím, že jsem někdo šel na záchod, tak čekám, kdy jako vyleze opět, ale zatím nic. Takový naprd. Ha! Okej, no super. Ten mě už nemá rád, nevadím. Lépe pro mě. O, další tam šel. Ha. Tak, kdyby šli na porážku. Nebo na porážku s upírem. Chápete mě? O, tady máme hledík. Ne, on je vlčí mor hustý. Vypadalo to jako hledík. Máme 3 body za schopnosti. Ale málo, my potřebujeme aspoň ještě 4. Nevadí. Ha, tady jdem. Tohle taky nemáme rádi. Nebo on nás spíše. Takže ho jdem taky zakousnout. Krása, já si myslím, že super, že jsme se teďka napapali. A možná bych to i tady ukončila. Dívku máme vybranou. Tahle ta by taky mohla někoho zakousnout. Nevadí, necháme to. Ha, tak je nemocná. Dobře jim tak. Lidi, tady to ukončíme. A uvidíme se dalšího videa se simíků. Uvidíme podle jestli upíru nebo něčeho jiného. Takže se mějte krásně a čus.